Sestro Veroniko. Viděla jsem někoho, kdo vypadal jako mouřenín, který mi řekl, jestli ti vyškrábu oči, už nic nenapíšeš. Přestaň s tím, sestřičko. Proklaté deníky. Přestaň, jeptiško. Maria, milosti plná, Pán s tebou, požehnaná si mezi ženami a požehnaný plod života tvého Ježíš. Svatá Maria, Matko Boží, pros za nás hříšné nyní i v hodinu smrti naší. Amen.